Do podkožených bot, kostkované košile, volánové sukně nebo kovbojské klobouky. Tak vypadal víkendový plesový program v Prušánkách. Muzikanti z kapely starých časů pořádali v místním kulturním domě už po čtvrté takzvaný čundrbál. Byl to v podstatě nápad, který začal tím, že tou dobou v Prušánkách bylo strašně málo zábavy, nebo respektive bylo toho roku málo plesu. No a tak jsme si s klukama jednoho dne řekli, že proč neudělat ples? My jako kapela si tak nějak zakládáme na tom, že jsme kapela mnoha žánrů. A country je jedním z těch žánrů. Řekněme, že to dělá z našeho repertoáru asi takových 50%, řekněme možná 60%. Kromě kapely starých časů se o stylový program postarali například tanečníci ze skupiny Lednický ranč, kteří také přizvali plesové hosty k výuce country tanců. Během večera pak vystoupili několikrát hodonínské tanečnice z formace Black and White a Latino Ladies z Břeclavy. Na muzikantském pódiu střídali místní hudebníci ze slovenské kapely Stopy. Právě kvůli programové pestrosti a netradičnímu žánru je tento ples v Prušánkách velmi oblíbený. Nás se líbí hodně, my chodíme každým rokem, už od začátku, takže jo. Poprvé po 7 letech, co máme malé děti, tak jsme se konečně dostali na ples a my jsme neskutečně rádi, že jsme tady. A je to úžasná záležitost a je to krása. Taková prostě různorodost je dobrá, určitě, prostě, protože přitahuje jiné skupinky lidí. Tak si myslím, že to je dobře. Moc se nám líbí, výborný. Chodíte pravidelně. Jsme tady podruhé. A nám se to líbí moc. My chodíme každý rok. Na prušánecký čundrbál se každoročně přijde pobavit asi 200 lidí. Muzikanti z kapely starých časů jsou rádi, že je akce oblíbená jak mezi místními, tak i přespolními hosty.